Mladý muž, který napsal tyto slohové práce, zemřel krátce po ukončení školy. Dalo mi určitou námahu přesvědčit jeho matku, důstojnou a milou ženu, aby tyto listy poskytla k publikaci. Z pochopitelných důvodů byla na synova díla velmi vázaná. Byla pro ní bolestně sladkou vzpomínkou. Teprve mé ujištění, že slohové práce vydám bez sebemenší změny, přesně tak, jak je Fritz napsal, jí přesvědčilo, aby mi rukopisy svěřila. Mnoha lidem se mohou místy zdát příliš dospělé a jindy zase příliš dětské. Ale prosím, vezměte na vědomí, že jsem se jich ani nedotkl. Mladý člověk může mluvit téměř v jednom okamžiku velmi moudře a zároveň neuváženě. A přesně takové jsou i tyto slohové práce. S matkou jsem se rozloučil s veškerou možnou úctou. Vyprávěla mi mnoho příběhů ze života mladého muže, jejichž obsah odpovídal faktům uvedeným v jeho školních slohových pracích, které mám před sebou. Bylo mu souzeno odejít z tohoto světa příliš brzy, tomuto veselému a zároveň vážnému mladíkovi. Jeho očím, které prý byly velké a lesklé, nebylo dopřáno spatřit velký svět, do nějž se tak toužebně chtěl vydat. Místo toho mu bylo dáno vidět svůj malý svět s neobyčejnou jasností, jak jistě potvrdí i čtenář, až si tyto slohové práce přečte. S Bohem, můj chlapče, s Bohem i tobě, čtenáři.
má psát čistě a zřetelnými písmeny. Jen špatný žák zapomíná dbát na pečlivost v jasnosti nejen myšlenek, ale i písma. Ponechávat bez povšimnutí tečky, čárky a další znamenka je chyba, která sebou nese další nedbalost stylu. Styl je pocit pro řád. Podle stylu, jak praví staré, ale přesto pravdivé přísloví, poznáš člověka. Když píšeš sloh, neměl bys příliš máchat lokty sem a tam. Tajemství psaní spočívá v uklidnění sebe sama. Škrtnutá slova zanechávají dojem nepořádnosti. Je to ubohost, když někdo nahlíží sousedovi do sešitu, aby ukradl myšlenky nebo nápady, které sám postrádá. Učitel to